Takže čaute lidi, já vás vítám u nového videa. Jestli chcete pokračování Brawl Stars, tak dejte 50 lajků, odběr a komentář a koukejte se na video. Dáme si Leona. Právě lidi jdeme do hry. Jsem s Karlem nějakým. Jinak lidi, nedivte se, bude se sekat. Jsou dva týpy, Ciriko, Karl. Au, au, vstávám. Tady si spavnu teammatea. Jako jenom, toto se seká. Já se nemůžu jejbat. Tyjo, oni nás zabili. Aspoň celou pohárku. Druhý jsme. Takže lidi, tady jsme s Bůlem. To není moc dobrá kombinace Bula Leon. Nějak dobrý. No, zabíjej. Lidi právě mě zabili. Bule, to dáš. Let's go. Pěkně bůl. Takže já tady to jdu zakempit. Lidi, já to jdu asi tak já to jdu rushnout, lidi. Pojď. Spajku, jsi dead. Ne, já jsem dead. Prčit! Tady budu někoho zabít. To já už jsem se spavnul. O ne, já nechci umřít. O. Pojď, Bule.
No, tak jsme skončili to třetí. Skončili jsme třetí. Nula pohárku. A čau, uvidíme se u dalšího videa. 50 lajků pro pokračování.